Víme, že světlo je v naprostém klidu, takže je světlo také anděl. Světlo je vždy v naprostém klidu, protože se nikdy nemění, nikdy nemění svůj směr. Vždy je ve váš prospěch. Někdy bije a někdy hladí, ale neříkejte, že se mění. Je stejné. Ať už vás bije nebo hladí, vždy míří stejným směrem.